opakování, úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda délka úsečky AB rovná se 2 cm. Správnou možnost označte křížkem. Tak se podíváme na úlohu A. No ale tady budu protestovat hned na začátku, protože nula na pravítku má být u krajního bodu. Tady sice dvojka je, ale 2 cm to neměří, protože nula není na krajním bodě. Není. Ne, to nejsou 2 cm. Další úloha B. Ani tady není nula u krajního bodu. Zase dvojka je u B. Možná, ale musí tam být nula u toho krajního bodu. Ani zde to není pravda. Pozor, možnost C u bodu A, u krajního bodu A, 0, a tady je dvojka, čili ano, tato úsečka je dobře změřená a mohu o ní říci, že délka úsečky AB rovná se 2 cm. Ano. Řešení, všechno zelené, paráda. Já si to ještě trošku procvičím tady. Co mám dělat? Určete, zdaje je tvrzení pravdivé a přesuňte úsečku do správného truhlíku. Tak jo, tady se tvrdí, že délka úsečky GH rovná se 3 cm. 0, 3, ano. A rozkvětli mě kytičky, už vím, že to mám dobře. C délka úsečky CD rovná se 5 cm, podívám se na krajní bod, nevidím tam nulu, ne, ne. Výborně, taky jsem odhadl, že to je špatně. Délka úsečky KL rovná se 6 cm. Podívám se, sem nevidím u krajního bodu nulu. Šup, do truhlíku sne. Tady vidím nulu na krajním bodu 6, takže délka úsečky EF rovná se 6 cm. Ano. Nevidím tady u krajního bodu nulu, ani to nebudu přeměřovat, se koukat na nic. I hned do truhlíku sne. Vidím nulu ukrajního bodu, odečítám 4 cm, ano, délka úsečky AB rovná se 4 cm. Délka úsečky CD rovná se 2 cm, beru, ano, 0 ukrajního bodu, bez 2. GH, úsečka, délka úsečky GH rovná se 4 cm, nesouhlasí krajní bod, není u něj 0, šup, kne, Délka úsečky KL rovná se 5 cm nula, přesně u krajního bodu 5 cm, souhlasím. Délka úsečky AB rovná se 3 cm, nula není na krajním bodě, šup, sem. Tak, to už je všechno. Paráda, takže co já jsem si všechno pro, procvičil? Já jsem si procvičil, že umím přesně odměřit délku úsečky, protože vím, že u krajního bodu musí být nula na pravítku a potom u toho druhého odečtu délku této úsečky.